Tak ho pak dáte do auta nebo někam, jo? Ne, sedni. Nech toho. Jo. Tak já vás vítám na letošním posledním klubovém závodě. Přeju vám hodně štěstí, ať se vám daří. A k organizaci vylosujete si teďka startovní čísla, rozdám vám čísla na přivázání a to bude můj nový nick. To ukážu, to napíšu bez ničitelníka. Kde je to, že přišlo taková přitakávačka, jak já teď? Bravo, bok. Bravo, bok. Knosse! Bravo, bok. Knosse! Bravo, bok. Na to přišla teďko. Inteligentní. Když byla tam na druhé straně. Ale jako to je to vlastně, jako já proti ní tak je nízko sama. Se teda měli brigádu, protože já nevím, že ale že měla. No, to tak jsem učila. Ona je zvyklá. Kdyby takhle vedle mě, tak mě asi... A co psi na to? Naša ju bolizuje, ona jí nic neudělá.
se hrozně sranda. A nevydá hlásek, jak to toho hubou bylo takový, ale nechce. Jako uměl. Co chce pak s tím udělat někdo? Můžeme ještě kousek přesednout pojď. Máme zavaří. Nachystáme pejska. Odhodí. Aport! Odebrát. Noze! Ano, pořadateli, vedoucí. Pak to dáte zpátky. Podepneme. Jestli chcete vidět, jak to zvětšině, už je to no. Ne! Sedí úlohy, Noze! nedrží v sobotách. Můžeme, jo? Takže my jsme startovní číslo 1, Tamara Šimánková. Přivolání pejska, pejsek se nám nechce vzdalovat od nohy, je tam hodně povelu navíc. Pejsek nám neodbíhá, potom až po některým povelu, takže hodnotím známku nedostatečně. Ovladatelnost na vodítku. Chůze u nohy hodnotím jako celkem pěkně, pejsek sleduje psovoda, ale ze strany psovoda je tam použito vodítko, tam taky drobnější vzdalování místy od nohy, takže hodnotím ve známce dobré. Sedni lehni vstaň. Po povilu je tam prodleva v provedení cviku, takže známka dobrá, ty cviky by měly být provedeny rychleji. Odložení v leže. Ulehnutí pejska opět nebylo okamžité, bylo tam potom ještě takový v závěru trošičku posunutí toho pejska, takže známka ještě dobrá, štěkání pejska výborně.
aport volný. Pejsek nám vyběhl před povelem, ale hodnotím to známkou nedostatečnou, protože psovod chválí pejska před dokončením cviku, jo, sahá mu na hlavu, chválí ho, takže známka nedostatečně. Skok vysoký, byl to provedený celkem pěkně, zpět, nebo byly tam drobnější doteky, před psovodem pejsek by měl usedat těsněji, před Ačko, pejsek nám vyběhl na Ačko dřív, než dal psovod povel, takže hodnotím nedostatečně, hladina nízká, bylo tam drobný předbíhání, známka velmi dobře, odložení dlouhodobé výborně, celková známka nedostatečná 63 bodů. Nebodzu. Vito, Roze! Body byly všem řečeny, kdybyste měli nějakou připomínku, dotaz, ptejte se, dokud jsme všichni tady, ať to neřešíme někde jinde. No, jinak já myslím, že můžeme začít. Již utíkám. Ano, děkujeme. Šestý místo byla Jana Bezerková, ona už musela